Já to zapínám. Trošku vám tam možná hapruje internet. A zase se to slazuje, takhle. Jako té bohyně Kálí. A, už jste vidět dobře. Já doufám, že to dá. Víte, já se na pláži, no je to fakt komplikovaný trochu s tím internetem tady. A, dobrý. Já už jsem natáčel jako v různých podmínkách. No, diváci, sledující, jestli nás už vidíte, já jsem si dneska, Moniko, na vaší oslavu, já jsem se koukal na Google a vy máte krásné vlasy. A já jsem si řekl, že abych nezaostával za vámi, tak jsem si udělal takovou líbeznou palmu dneska. Aby se lidi měli na co koukat. Jo, určitě. Že mají takhle krásné afro, vy máte nádherné afro a já mám takovouhle palmu. A je to takový výraz oslav, vzájemnosti, toho, že se připravíme a že vlastně máme radost toho, že se vidíme. Tak jako vás, diváci, my vás teda nevidíme přímo, ale vy nás vidíte a my s váma tak jako cítíme, my tam dáváme tu energii, aby jsme byli jednotní. A je to docela sranda, protože Moniko, dnešní rozhovor na začátku roku je... Jste tady na správném místě, to je jasné. A vy, diváci, tady můžete být na správném místě, když si dovolíte naslouchat, když si dovolíte vnímat, otevřít oči, možná duši a srdce. Protože Monika, já ji za chvilinku představím, pokud vidíte poprvé, se zabývá numerologií, napsala o tom bestsellery, dokonce 3 a dokonce ve 3 různých jazycích. A my se dneska podíváme na význam a smysl čísel v našich životech a trošku jinak, než jste možná zvyklí. Plus, když Monika bude tomu nakloněná a otevřená, tak si možná i něco sami zjistíte. Každý z vás o sobě díky svým číslům. Takže to by bylo k úvodu. Informace pro vás, které zde opakuji, myslím si, že pro některé z vás jsou nové, protože jste tady noví. Informace o hostovi máte dole, takže pokud vás zajímají knihy, například Tajná moc čísel, která je v češtině, tak mrkněte, můžete si knížku objednat a můžete se také sledovat Moniku na sociálních sítích, dal jsem vám tam odkazy. Také tam najdete, já jsem chtěl ukázat knihu, já jsem ji zase někde dal, nevím kde. No, Vědma z Dárie, také se mě občas ptáte knihu, kterou jsem vydal v minulém roce. Je nyní k dostání, úplně zmizela z pultu. Když budete mít zájem, přečtěte si, napište mi od za vaši podporu. No a jak jsem říkal, dneska to bude o číslech. Pokud cítíte, že tohleto téma by měli slyšet další lidé kolem vás, třeba na vašem Facebooku, Instagramu, kdekoliv, tak prosím sdílejte. Taky se dozví něco nového. Děkuju moc. Děkuju také rovněž za odběr samozřejmě a jak jsem říkal, veškeré odkazy máte dole v popisku. Moniko, já vím, že mluvím. Já vás ještě představím velmi, velmi krátce. Monika Ben Tabetová je česká spisovatelka, já bych teda řekl mezinárodní spisovatelka, a numeroložka a spirituální a korporátní koučka, trvale žijící mezi Itálií a Španělskem v tuto dobu. A vy jste teda napsala 3 knihy, jedna je v italštině, co si pamatuji, a jedna je v angličtině a 3. v češtině. Takže 3 knížky máte na kontě a vy se zaobíráte tedy čísly. Takže já vás tady vítám, děkuji, že jste si udělala čas a děkuji vám, diváci, za nominace. A pojďte nám říci, jak se máte, jak se vám daří. Děkuji Tomáši za pozvání a vítám tady všechny posluchače a diváky. Jak se mám? Já se vždycky mám podle toho, jak si to vlastně ten den zařídím nebo tu danou chvilku zařídím. Takže se snažím mít co nejlépe každý den, když ráno vstanu. Takže to asi je to takový, bude to vypadat taky jako by, ano, taky jako, jo. Jasně, dobře, ale je to opravdu o tom, já ráno vstanu, já nejsem, jak se říká, nenechám se ovlivňovat počasím, nenechám se ovlivňovat náladou ostatních lidí, nenechám se ovlivňovat tím, co kde kdo čte nebo nabízí nám, že se podle toho máme chovat a vlastně si jedu hodně podle své osy a po své ose. A, takže se snažím opravdu, Tomáši, se mít co nejlépe. A to, co mě baví nejvíc ze všeho, je ukazovat lidem, že to je opravdu možný. No a pak mám ty pomocničky, ty čísla, které tady prostě tak kolem nás vibrují, které vlastně moc ani nevidíme a přitom jsou opravdu silní až neuvěřitelní naši poslové pomocničci, rádci a s těma se zabývám už víc než 30 let.
No připijím na vaše zdraví i všech diváků. Mám tady zavařovačku, dlouho nebyla v akci, zavařovačka, takže takhle připijím na vás. Diváci, vy co mě sledujete už déle než 2 roky, tak víte. Víte, zavařovačka, Moniko, pro mě byla symbolem toho, když jsem pouštěl ten starý svět a tu připoutanost k hmotě a materiálu a těm rutinám a iluzím, tak zavařovačka byla sklenice, z které jsem pil, protože jsem tehdy na bytě neměl skleničky, jak jsem všechno rozdával a všeho se vzdával. Tak jediné, co mi tam zbyla, byla zavařovačka po okurkách. Takže já občas, když mám příležitost, tak si ji vezmu, abych si to připomenul. Takže na vaše zdraví, přátelé, fanoušci. A ta připoutanost, ono to je velké téma dneška. Vy říkáte, že žijete život, kdy ukazujete štěstí, tvoříte štěstí. Je to to, že realizujete to, co jste našla v těch svých číslech a vedete se tím a cítíte se dobře? A nebo právě naopak třeba občas zkoušíte a objevovat něco nového a někdy to nesedí v těch vašich číslech, že třeba uděláte něco po svém, a i když ty čísla říkají, Moniko, tohle to teda ne, to teda nebudeš dělat. Tomáši, já úplně takhle jako nežiju, tak zaprvé ty čísla nejsou moje, ty čísla jsou nás všech, takže systém, který používám já, to není můj systém, ten tady byl zanechán a to, co vlastně se měla já jako štěstí, dostat od vesmíru nebo od světla nebo od Boha, říkejme tomu, jak chceme, naučit se velmi dobře interpretovat tuhle neviditelnou v uvozovkách energii čísel. Já ji vidím, já ji slyším, já ji vnímám. Že? Takže čísla nejsou moje, jsou nás všech. Další věc, já určitě se můj život si nenechám ovlivňovat jenom čísly. Samozřejmě, moje datum narození znám velmi dobře. Znám velmi dobře datum narození mých dětí, znám velmi dobře datum narození mých přátel nebo lidí, s kterými spolupracuji, protože aspoň vím nejlépe, jak s nima spolupracovat, jak s nima komunikovat, co si vzít v uvozovkách to nejlepší, nebo vzít, nebo to je, není hezký slovo, jako vzít, nebo jak bych to řekla, to nejlepší, co v tom člověku je, a někdy si to vzít, ale z toho důvodu, abych mu to ukázala a říct mu, dívej se, co ty vlastně máš, jaký ty seš, co v sobě skrýváš. A takže bych řekla, že čísla jsou úžasná v tom, že je tam o nás napsaný, Tomáši, ono se nemá nikdy říkat všechno. Takže já vždycky říkám 99,999%. Že 100% neexistuje, že jo? A co bych ti k tomu mohla říct? V číslech vašeho datumu narození je opravdu napsaný klíč k našemu štěstí a já jsem tomu přesvědčena. A kdy používám datum narození třeba nebo výpočty numerologie je k tomu, když chci třeba vydat knihu, že jo? Nebo chci zorganizovat nějaký event, tak to a samozřejmě se podívám. Ale jinak žijí normální každodenní život, nejsem nějak posedlá, že bych si počítala, i když se dá opravdu vypočítat úplně všechno, ale když se třeba stane nějaká věc, která mě zaskočí, že někdo někde něco udělal jako špatného, a tak samozřejmě se jdu podívat na datum narození a jdu se podívat, jestli ten člověk to tam v těch číslech má nebo nemá a řeknu ti, Tomáši, že 99,99% to tam vždycky máme. A ještě ti můžu říct k tomu, že vlastně to funguje tím způsobem, že jak my máme naše datum narození, každý z vás, když si vezme teďka třeba papír a tušku a napíšete si datum narození, že jo, vaše, den, měsíc a rok. A teďka se na to číslo podíváte. A vlastně co tam vidíte? Nic, jenom nějaký číslo. A já, když se na ty čísla podívám a potom, když uvidím udělám výpočty, tak pak se to rozmotá jako pavučina, nebo se to úplně rozbalí jako klubičko a začnou čísla mezi sebou komunikovat. A když se podíváte na to vaše datum narození, tak si můžete udělat plus na jedné straně a minus na druhé straně. A lidé, kteří jsou nevědomí, Tomáši, a neznají ten pravý význam těch čísel, těch vibrací toho vlastního datumu narození, tak většinou žijou život v tom mínusu. Takže si tam můžete napsat, jak jste nešťastně, jak se necítíte realizovaní, jak nežijete tam, kde byste chtěli, jak vlastně
neděláte, co byste chtěli, nikdo vás nemá rád, všechno je špatně a to žijete vlastně v tom sloupečku minus. No a v tom sloupečku plus zase, když znáte ty vibrace, tak tam jste realizovaní, šťastní, cítíte se svobodní, cítíte se celek, protože v tom negativním, tak většinou tam se cítíme jako, že já jsem já a ty seš ty. A vlastně zapomínáme na to, že jsme tady my. A o tom vlastně ty čísla jsou, takže nevědomí lidé většinou žijou v té negativní vibraci těch čísel. A lidé, kteří nějakým způsobem, a proto v dnešní době numerologie začíná být čím dál tím víc modernější, čím dál tím víc lidí studují, že jo, čtou knihy, zajímají se o to, protože si uvědomují, že nejsou úplně šťastní, jak by chtěli být, tak hledají ty otázky, ty odpovědi na ty jejich otázky. No a v číslech toho vašeho datumu narození jsou. Takže když se nepodíváte na to číslo, vaše datum narození a vidíte to negativní a sepíšete si to a pak se podíváte na to pozitivní, tak vám chci říct, že opravdu můžete žít naplněný pozitivní život. A neříkám to jenom já, říkali to už dávno filozofové a vědci a všichni, co se věnovali numerologii už před tisíci lety. A jsou to známé jména jako Leonardo da Vinci například, jo, ten používal numerologii, Albert Einstein, Carl Gustav Jung, opravdu jako obrovské jména, velmi důležité jména, co všichni tyhle lidi známe, Pythagora, jo, Pythagorovu větu známe všichni, ale potom nikdo nevíme, že on vlastně měl školu, která byla rozdělena do dvou částí, Tomáši. Do jedné části chodili lidé, kteří se učili klasickou aritmetiku, matematiku, 1 plus 1 rovná se 2. A pak byla druhá část školy a tam vlastně chodívali lidé, kteří nejlépe bylo, když měli v datumu narození číslo 7. Po nějaký výpoček nebo tak. A když neměli, tak to nevadilo. Jo? Teďka já vím, že každý si říká, Ježišmarja, mám sedmičku, nemám, mohl bych do té školy speciální, nebo nemohl, že jo. Ale jako on v té době to vybíral takhle, protože říkal, že sedmička je jedno z nejspirituálnějších čísel. A představ si, že do té školy, Tomáši, chodili lidé, kteří byli takové, jak bych to řekla, vybraní, kteří byli on vycítil, že mají něco jiného v sobě a do té školy chodili, seděli za bílým plátnem, nemluvili, nepsali si nic a jenom poslouchali a cítili to, co jim ten druhý vykládá o číslech. A to byla ta neviditelná stránka čísel. Ale tohle se bohužel ve škole neučíme. Takže to, co vlastně dělám já, je to, že se dokážu napojit na tu neviditelnou stránku čísel. A teďka hodně lidí, Tomáši, třeba napadne a můžu se to naučit a můžu i já a já vám na to řeknu absolutně ano. Můžete se to všichni vlastně naučit, ale záleží na jedné věci. Protože my, když jsme se narodili, že jo, to je takový jako klíše, to pořád jako všichni říkáme dokola, byli jsme ovlivňováni zvenku a začala se formovat naše osobnost a začali jsme mít nějaký ty kréda, nějaký, věřili jsme nějakým mentálním jak bych to, vzorcům. A na to, aby člověk mohl se nacítit na čísla, tak je potřeba, aby absolutně ty mentální vzorce rozbil a vlastně kdyby se znova narodil. Aby se z něho vlastně stalo znova takový měkký, bezprostřední, usměvavý, sladký děťátko. Říkám opravdu taky jako měkké, protože čím, to víme všichni, že čím jsme starší, tak tím víc, když necvičíme, netrénujeme, tak tuhneme. Tak jako stvrdneme, tak jsme jako málo flexibilní. Takže já říkám měkké, taky když vezmete to miminko a teďka mu chcete něco obliknout, tak to vidíte, že jak se mu dá opravdu vyvrátit ručička a zase se mu vrátí nazpátek. Takže jak kdyby měl člověk jako mentálně a hlavně v srdci a v duši se absolutně otevřít
absolutně uvěřit, že je všechno možné a že i on sám se může nacítit na energii čísel, protože je to možné, Tomáši. No, my se o tom budeme povídat dál. Děkuju moc, Moniko, za ten úvod. Vy nám napište, jak to cítíte vy s čísly. Jestli třeba máte nějakou zkušenost, jestli už jste někdy navštívili numerologii a jak to vlastně máte. Děkujeme také samozřejmě za sdílení, jak jsem říkal na začátku. Moniko, mě zajímá teďka, ty jsi říkala 30 let, že v tom ležíš. Je něco, co tě opravdu zasáhlo v tom tvém bádání, protože ty jsi musela jít až do starého Egypta, tam to vlastně někde začínalo. Bylo tam pro tebe nějaký aha moment a nemuselo to být na začátku a třeba někdy v procesu, kdy ty jsi řekla wow, tak tohle, k tomu jsem dozrála po 10 letech ohledně čísel. Podělíš se o něco takového s námi? To je úplně super, jako jak jsi vůbec řekl z Egypt. Představ si, že já teda jako mám původ Sudánce, ale Sudánec, jeho tatínek byl Egypťan. A Ada Inemani, kterého známe všichni, tak to je můj dobrý kamarád. A on vlastně mě říká, Moni, víš to, že ty jsi přišla na nama z Egypta? Takže to je takové, jako, jak jsi řekl, úplně Egypt, tak jako já mám s tou plnou husí kůži. Chtěla bych ti říct takovou velmi zajímavou věc. Já jsem čísla nikdy nestudovala, Tomáši. Já jsem neotevřela žádné knížky numerologie. Já nevím vůbec nic, co na trhu je, co se píše, co se říká. Já často to vím jenom proto, že mě lidi já jsem dostávala velké množství knih, já i tady mám v knihovně lidi, prostě mě snáší a nakupují mě knihy numerologie a dávají mě a ptají se mě, co si o nich myslím. Tomáši, já tě možná zklamu, ale já ty knihy ani neotvírám, já se do nich nedívám, protože to, co dělám a to, co vím, je, jak bych to řekla, z hůry. Píšu o tom i v knize. Mě poprvé maminka, moje matka, mi ukázala tuhle tabulku, kde mě řekla, dívej se, tohle znamená tohle, ale mě bylo 15 let. Takže si představ puberťáka, kterýho zavolá matka už před hodně lety a řekne mu, dívej se, napiš mě tady datum narození, Moni. A já jí říkám, ti puberťáci, to si jako už nepamatuješ, jo? A takže jsem jako napsala to datum narození. No a ona právě tam vypočítala tu neobvyklou v uvozovkách mřížku a něco mě řekla. A potom Tomáši během těch 30 let, já jsem jich opravdu udělala tisíce a tisíce. A to, co ten aha moment, o kterým ty mluvíš, je to, že opravdu je to 99,999%. A lidi, kteří si to vyzkoušeli a lidi, kteří vlastně to prožívali se mnou, ty čísla, když se na ně třeba díváme nebo si o tom povídáme, tak všichni říkají, to není možný. Takže pro mě aha moment je, Tomáši, ani ne jeden, ale pokaždé. A pokaždé, když se dívám na datum narození a musím se ti přiznat, podívala jsem se samozřejmě i na tebe, tak a dobrý, perfektní, právě úplně skvělý, fakt, takže všichni posluchači, opravdu Tomáš je takový, jaký je, on si prostě nic nehraje a je skvělej, takže máš to tady. Ale určitě by se tam taky něco našlo, na čem samozřejmě zapracovat, že jo, to si můžeme popovídat potom. Ale jako, jak bych to řekla, aha moment je opravdu pokaždé, když rozbalím nějakou tu tabulku, tak si řeknu, Ježiš, to je nádherný, děkuju. A vlastně děkuju ti za toho člověka a děkuju ti za to, co zase jsi mě řekl, že mu mám říct. Protože všichni říkají, je Monika, ale to nejsem já. Já se opravdu cítím jako nějakým prostředníkem, Tomáši, přes kterého jdou prostě informace k lidem a já jim je řeknu.
A to je vlastně všechno. A někteří lidé úplně se jako na začátku jako by cuknou a říkám, prosím vás, buďte v klidu, jsme tady sami, spolu. To, já vás nekritizuju, to je prostě pro vás. A teďka ty lidi se tak jako začnou pomalinku, jak bych to řekla, rozpouštět, uvolňovat a začnou si uvědomovat, že to je pro ně ten aha moment. Takže tohle třeba je jedna věc. A další věc, i zdravotní problémy se dají vyčíst v číslech. Protože, Tomáši, jak my máme vlastně ty čísla a máme nějaký ty naše vlastnosti, že jo, a charakter, tak například, co řeknu, lidi, kteří jsou málo flexibilní, že jo, když je někdo málo flexibilní, tak co se děje? Flexibilita jsou všechny klouby, že jo, všechny klouby, co máme. No a když je někdo málo flexibilní a zadržuje emoce například, tak začne tuhnout. Tak začne mít problémy s kloubama, s kostima, s kyčlema. Lidi zase, kteří zase zadržují emoce v solar plexus, že jo, v srdeční čakře, tak ty zase můžou mít problémy s něčím jiným. Takže je velmi zajímavé i to, to taky je pro mě aha moment pokaždé, že když nějaký člověk trpí nějakým zdravotním problémem, tak to jsou vlastně zadržené emoce rovná se nemoce. A to není nic nového, to už všichni víme. Ale třeba i v těch číslech se dá tohle jako vyčíst. Víš? Tam se dá vyčíst, já ti říkám, všechno. Nebo aspoň já tam jako vnímám toho hodně. Já jsem si... Moni, díky moc. Já jsem si mezi tím podíval, jak jsi mluvila o té sedmičce, o tom Pythagorovi, tak sedmička opravdu má jako magickou moc určitou. Tady jenom, kde všude sedmička. Na světě je 7 kontinentů. Druhá se skládá ze 7 barev. Číslo 7 zajímavým způsobem souvisí s lidskými poznávacími schopnostmi. Člověk je schopen jednorázově udržet paměti 7 položek. Týden má 7 dní. V hudbě existuje 7 základních tónů. Indové je nazývají lala. Slunečko má na krovkách obvykle 7 teček, většina savců má 7 krčních obratlů, periodická tabulka prvku má 7 řádků. No je toho opravdu velké množství, je 7 světových divů. Já mám svou úzký kůži, Tomáši, co říkáš, no. Protože když pak jdeš dál, že ti skáču do řeči, tak máš 7, plus 7 zase, plus 7, to se všechno, jako třeba co se týká, že jo, ptáků, kde jak dlouho sedí na vajíčkách, zase jiní savci, kteří se rozmnožují, tak je to v cyklech 7. Je to fakt zajímavý. Ano. No tady dokonce, a to není jenom teda pro nás, jako Evropany, ale v islámském náboženství, v tradici se setkáváme se 7 neby a 7 zeměmi. 7 je také počet pekelných ohňů a počet brán do nebe i pekla. V řecké mytologii bylo číslo 7 zasvěceno Apolonovi. Známe 7 tébských bran, 7 heliových synů, 7 dcer a 7 synů Niobiných, 7 mudrců a tak dále. A takhle bychom mohli pokračovat. Ta sedmička asi jeví opravdu magicky. Teďka se chci dostat k té otázce, Moniko. Je třeba nějaké číslo, nebo má každé to číslo od 1 do 9? Teda počítá se i 0 v numerologii? Počítá, viď? 0 má také hodnotky. No, nepočítá, protože 0 je vlastně nic. Byly nejdřív čísla od 1 do 9. 0 byla až potom. Tam nejdřív bylo nic. Takže se to pletlo, tak tam dali jakoby křížek. Ale jako 0 je vlastně nic. Ale 0 v numerologii se používá, v té, co používám já, Tomáši, je, že když je za číslem, tak vlastně posiluje energii toho čísla. Takže když je někdo třeba narozený 30., 10. nebo 20. A má tam tu 1, tak má ještě větší sílu jako pozitivní toho čísla, když ví ten význam. Pozitivní nebo negativní, záleží. No, teďka k té otázce povídej. A chci se právě zeptat, jestli každé to číslo má svoji nějakou energii, specifikaci. A já vím, že možná řekne, že ano. Ale dokážeš nám třeba říct si, jaká čísla v našich životech mohou mít jakou hodnotu? Třeba když se bavíme o tom datumu narození, je to tam, pouští tě to tam o tom nějak promluvit o té energii jednotlivých čísel? To je taky zvláštní, protože často se mě na to všichni ptají, ale když třeba řekneš číslo 1,
Já už jsem o tom udělala rozhovory na jiném YouTube kanálu jako o jednotlivých číslech, ale to jsou vždycky takové jakoby povrchní ochutnávky něčeho, kde člověk se s tím stotožňuje. Většinou to funguje tak, Tomáši, že když se to lidem líbí, tak se s tím stotožňují. Když se jim to nelíbí, tak jim to samozřejmě nesedí. Že jo? A tohle je vždycky taky jako vtipný. Ale co mě napadá, aby posluchači a diváci měli něco jako hezkého, co si můžou odnést, vzhledem k tomu, že jsme na začátku roku a věždeb a předpovědí už opravdu si myslím, že si vyslechli křížem krážem od začátku roku hodně, tak já vám k tomu můžu říct to. Vemte si zase papír a tušku a vypočítáme si, Tomáši, rok, v kterém se kdo z nás nachází jednotlivě. Protože datum narození každého z nás je vlastně věc, které ty si můžeš vypočítat nějaký svůj numerologický kalendář. A začíná se to tím, že první věc, co si máte uvědomit, ty jsi narozený 15. ledna. Rok neřeknu, protože není důležitý teďka, ale 15. ledna. A den, nebo nový rok každého z nás, a to si když tak píšte, začíná v den našich narozenin a končí v den našich narozenin příštího roku. To znamená, že ty jsi shodou okolností teda narozený na začátku roku, ale já jsem například 30. května. Takže já jsem vlastně v polovině mého osobního roku numerologického. Takže pro mě dávat si předsevzetí 1. ledna je absolutní blbost. Já si musím dávat předsevzetí 30. května, aby to k něčemu vedlo a k něčemu bylo. A tohle třeba lidi, Tomáši, ignorují, tohle nevědí. A je to veliká škoda. Takže teďka hurá, hurá, hodně z vás si dalo nějaké předsevzetí už možná na začátku roku a bude si myslet, že to dá. Ale většinou to tak není. Takže to je první věc. Nový rok začíná v den vašich narozenin. A teďka, jak se počítá? Vy si vezmete, napíšete si den a měsíc a rok posledních vašich narozenin. Takže tvoje poslední narozeniny, Tomáši, byly kdy? V roce 2023. 15.1.2023. Takže ty si napíšeš 15.1.2023. A teďka sečteš jednotlivá čísla. Počítej, klidně pust si to, ať si to mikrofon. Tak. Počítej, ať si vědí dobře. To je 6, 7, tady to je 9, 11, 14, pokud dobře počítám. To je číslo 14, co mě vyšlo. Ano, a pak se to, ta čtrnáctka se takže zase... pětka. Výborně, pětka. Takže Tomáš je od roku, teda je od 15.1.2023 do 15.1.2024, co budou další tvoje narozeniny, v roce 5. A takhle by si každý z vás měl vypočítat, v kterém osobním roce se zrovna nachází. A každý ten rok vlastně má nějakou svoji vibraci. A ta vibrace, teďka další věc, Tomáši, často lidé říkají, co mě v tom roce čeká, co mě ten rok přináší. Ale já to vnímám naopak. Já to vnímám tak, že když ty víš, že jsi v nějakém roce a jakou má tu energii, tak ty si můžeš z toho roku vzít, co ty chceš. Takže teďka to, co můžu udělat, je, že vám řeknu úplně jednou větou významy těch jednotlivých roků. OK? Může být? Takže po tom, co si lidé jste si vypočítali a vyšla vám jednička, tak to znamená, ale je to opravdu jenom taková jako ochutnávka, jo? Aby zase lidi jako si nemyslí, jo, tak to je numerologie a tohle jako... Ne, ne, to je jenom fakt ochutnávečka. V jedničce, jestli vám vyšel rok 1, tak tento rok vám
vás má naučit to, že máte být nezávislí. Máte být nezávislí a máte se naučit být sami. Často lidé mají strach z toho být sami, protože lidé se neustále obklopují někým, že jo? Takže když jste v roce 1, tak je důležité si uvědomit, že vesmír nebo Bůh nebo světlo chce, abyste se naučili být sami a naučili se být sami a být rádi. Protože když jste sami, tak váš mozek funguje jinak. On vlastně může tvořit. Takže v roce 1 je člověk hodně kreativní. Je to fakt jiný, když sedíte u moře a koukáte na moře, nebo jste na horách, nebo na zahradě a sedíte na lavičce, koukáte do zeleného. A buď to je tam všude moc lidí a vy se musíte starat o grilovačku a o to, aby oheň hořel a dřevo a kámoši a odpovídat na mobil. A nebo když sedíte nic a je ticho. Tak jak vám to funguje, ta hlava? Takže v roce 1 je tohle velmi důležité. Jestli jsou nějací podnikatelé, tak, nebo někdo se chystá něco otevřít, tak v roce 1 je to super. A je to dobrý, je to úžasné období, dobré období pro nové začátky. To je jednička. Komu vyšla dvojka, Tomáši? Takže vy, kteří se nacházíte nyní v roce 2, to je o vztazích. Tento rok je celý o vztazích. Může to být vztah, který je nejdůležitější vztah, ten sám se sebou. Takže si konečně třeba uvědomit, že nemusím mít pocity viny za to, když někomu řeknu, hele ne, dneska se mě nechce, i když jsme se na to domluvili před 14 dny. A najednou třeba dostanete rýmu, nebo jste unavení, nebo prostě cítíte, že nemáte jít, a pak jdete někam na sílu, pak vám tam z toho není dobře, anebo zase máte pocity viny, že kamarádovi řeknete, že nemůžete. Jestli je to dobrý kamarád, tak to pochopí a třeba přijde on za váma si popovídat. Řekne, nechceš se ti a seš v pohodě, tak já za tebou přijdu. A tohle je vlastně rok 2, to je o vztazích. Jak kdyby v roce 2 jste měli se naučit si říct, co opravdu chcete, jak chcete. A v roce 2 se řeší vztahy mezilidské, ať už jsou to pracovní, ať už je to v rodinné, ať jsou to vztahy, ať jsou to přátelské. Je to rok, co se týká vztahu po všech, prostě ve všech sférách, co vás napadne. Že jo? Mezilidské vztahy. Ale jako první je to vztah sama se sebou. Nebo aj takový to, že si najednou uvědomíte, že byste se sebou chtěli něco začít opravdu dělat. Takže to je rok 2. Komu vyšel rok 3, tak to je rok o tom, já vždycky říkám, že v roce 3 byste měli mít deníček, po ruce deníček a tušku, protože váš mozek funguje na 1000 obrátek. Jste extrémně prostě mentálně nabití a potřebujete neustále vydávat ven myšlenky. A ty myšlenky je dobré si zapisovat, protože jak určitě víte, tak my máme denně, že jo, někdo říká 60 tisíc, někdo říká 70 tisíc myšlenek denně. A teďka si představte, že v těch 70 tisící myšlenkách, když jste v roce 3, tak je velké procento dobrých, konkrétních, zdravých, kreativních nápadů, který ale musí být zachycený. Já když jsem v roce 3, tak normálně a když jdu do sprchy, protože mě to funguje nejvíc ve sprše, tak prostě opravdu někdy vytáhnu mokrou nohu ven a píšu si a je to celý pokapaný, aby to zase jenom neudělal takový, že to zase prolítne tou hlavou. Nebo takový to, když ráno se budíte, Tomáši, a už si říkáš, jo, jo, to si budu pamatovat. A pak se ráno probudíš, koukneš na slunko, nebo na sníh a najednou řekneš, ježišmarja, co to bylo, to byl ten zbývající kousek do toho mýho puclec a už bych to věděl. Takže tohle je rok 3.
A je to tak velmi zvláštní, protože... No povídej, povídej. Ne, já chci jenom se s tou podělit, že já vlastně pro mě trojka byla v roce 2021 a já jsem ten rok vlastně přetransformovával svůj život a já si vedl deník. A od té doby si vedu deníky do dnes. Jo, jo, vidíš to? To je vtipný. Tomáši, to já jsem šťastná, že chápeš, to právě není vtipný. To je ještě vtipný v tom, že lidi nad tím pochybují. Já proto jsem napsala knihy ve třech světových jazycích, aby to šlo co nejdál, aby to ti lidé pochopili, že to fakt není vtipný, to jsou naši pomocníci a rádci. V roce 3 je ještě důležité si uvědomit, že člověk je hyperaktivní. A nebo, jak jsem říkala, má vždycky to číslo pozitivní a negativní stránku. Takže člověk může být buď to hyperaktivní, anebo je seklej doma. Nebo vůbec nechce přemýšlet, nebo úplně, ba naopak, s tím, někdo to pochopí a jede s tím deníkem do světa a někdo se, Tomáši, sekne doma, zatáhne rolety a dívá se na na seriály na Netflixu až do zblbnutí, než tam usme a nic jako. To je zase to negativní. Rozumíš, jak jsem vám říkala na začátku? Napište si to pozitivně a napište si to negativní. Takže ty jsi to uchopil dobře. Já jsem to ani netušil. Vidíš to, že tam je jako ve hvězdách, v číslech a normálně... Jasně, ale protože jsi prostě už si zase prožil nějaký tvůj příběh a už to tam bylo jako pootevřený, že už jako to chce něco jiného. Rozumíš? A v té trojce se aj děje to, že lidé velmi často, jak jsou hyperaktivní, tak to požadují po svých partnerech. A to by neměli. Protože třeba partner je v období klidu. Rozumíš? Takže jako oni sami si mají vzít to kolo, anebo jít na ten spinning, anebo se prostě někde jít vypovídat nebo něco a ne hulákat na toho svého partnera. Ty zase ležíš na divanu v neděli namísto toho, abys, no jo, ale on třeba je v jiném období. A ty potřebuješ něco jiného než on. Já tě pustím, budeme pokračovat určitě s tím dál. Ještě diváci, já vás chci pozvat. Vy tím nic neprozradíte. Vy tím vlastně neprozradíte svůj rok narození, nic soukromého, když napíšete svoje číslo, které vám vyšlo. Tak schválně napište, v kterém roce vy teďka jste, mezi tou jedničkou a devítkou, co vám tedy vyšlo. A můžete sami sledovat třeba, potom můžete i napsat svoji reakci, na to, co tady Monika říká, jestli vám to sedí, jestli vám to tak jako platí, nebo se to měli někde jinde. Podělte se a třeba můžete najít i lidi ve stejném období, jako vy, který třeba vyšla trojka, dvojka, pětka a kouknout se, co oni píšou. Tak jestli s tím souhlasíte a cítíte to tak, tak vás do toho zvu a myslím si, že to je docela fajn takové sdílení tady. Moniko, děkuju moc a můžeš pokračovat. Je to super, co říkáš. Oni potom se ty lidi jako mezi sebou jako potkají a smějou se tomu. No. Co se týká čtverky, tak když je to rok 4, Tomáši, tak já většinou vybízím lidi k tomu, aby odpočívali, aby šli na nějakou kontrolu, aj preventivní, co se týká odběru krve, anebo jestli někdo třeba k zubaři, když náhodou už zapomněli, kdyby se mělo chodit každou půl roku, že jo. Tak co se týká čtverky, tak je to hodně o struktuře, o skořápce, o našem těle a je to vlastně hodně i o tom, kde jako bydlíme, jako je to o domě. A to znamená, že v roce 4 se často staví, jak bych to řekla, jako se můžou stavit nové základy, může si koupit nový dům nebo nějaká nemovitost, ale musí se to zkontrolovat 3x nebo 4x, ta nemovitost, doklady, právní smlouva a všechno. Protože rok 4 je rok krásný, já vám všem chci říct, že každý rok je krásný, každé číslo je krásné. Z mého pohledu neexistuje šťastné a nešťastné číslo. Neexistuje to, že někdo řeknete, Ježíš, to je chyba mého datumu narození, já jsem se narodil, protože jsem tohle číslo, takže já mám nešťastný život. To není pravda, to není žádná pravda. Věřte tomu, že vy všichni můžete mít opravdu život krásný,
takový, jakýho si zařídíte, jaký si uděláte. Ale ta čtverka je o tom, že člověk jako by měl trošičku nepřepínat se. Jestli jsi ujel 50 kilometrů na kole a teďka kamarádi tě zvou a ty po 30 už jsi unavený a nejradši by si sedl na vlak a vrátil se vlakem. Ne zase dalších 50 nazpátek, takže bys ujel jenom 30, na rozdíl stovky, co všichni normálně dávají. A ty se najednou cítíš, jako že ti není dobře. Věř mě, že řekneš kamarádům, kluci, dneska nejsou úplně v pohodě. Je to úplně jedno, že se ti vysměl, nebo co se stane. Ty si prostě vezmeš to kolo, pozdravíš je, půjdeš na vlak a vrátíš se domů vlakem. Tohle je čtverka. Protože když se přepínají lidi, tak se můžou vybourat, můžou spadnout, můžou si rozbit kolo, můžou sami si ublížit, protože se přepínají a je to hrozný, protože v tom období jsou fakt lidi takový více jako unavení a protože se cítí unavení, tak si říkají, Tomáš, já to ještě dám, takže se fakt jako to přetlačují a to není dobré. Takže tohle je třeba čtverka. Šlo by, víš, ono by šlo opravdu vykládat hodiny a hodiny a hodiny, jo, o každém tom čísle, takže takhle. Teďka jdeme na pětku. Co se týká pětky, rok pět je rok velkých, jak bych to řekla, ty seš teďka v pětce. Rok pět je, já jsem byla minulý rok, asi 34 letů jsem udělala za jeden rok, Tomáši. 34krát jsem vzlétla. Tohle je rok pět. To znamená, že si nechcete nechat nic ujít. Prostě máte obrovskou potřebu a touhu pořád vidět něco nového, vyzkoušet něco nového. Spánek je pro vás ztráta času. Jídlo, to nejlépe po cestě něco jenom tak jíst a už zase být někde, zase si kochat a všechno zachycovat, ať už jako do svojí mysli, do svého srdce, nebo i fotit, natáčet. Jo? Já nemám nic proti tomu, že lidi říkají, dřív jsme nefotili tak moc, ale to je jedno, každý ať si dělá, co chce, jestli teďka cítí, že si to chceš zachytit a potom po večerech si dělat malinký videa, to je jedno, nekritizujme nikoho. Je to prostě o tom, že máš tam v sobě tu obrovskou potřebu a sílu a energii toho, že chceš vidět, sdílet, být se všema všude, úplně se proměníš takovou, já říkám takovou jakoby chobotnici, která najednou si uvědomuje, že má fakt těch chabadýlek hodně a zvládá dělat úplně všechno naraz. A to je rok pět. A je to krásný, protože v tom roce pět se jako kdyby se toho stane hrozně moc, že ty potom, když to jde ke konci, ty teďka budeš mít právě narozeniny a půjdeš do šestky, a to ti řeknu. Takže ty teďka si zažíváš tento rok úplně, že vlastně nemáš čas úplně skoro na nic. No tak, přesně. Ale to je v pořádku. A potom se jde do šestky. Ten, kdo jde do šestky, já jsem v šestce tak najednou, Tomáši, a to mě třeba potom napíšeš, jak se cítíš. To je zase rok, kde si najednou uvědomíš to, že ti tak trochu chybí rodina, že ti tak trochu chybí takový to, že vlastně si půjdeš s těma starýma kámošema si tam někde jenom sednout a pokecat o ničem. Nemusíme pořád všechno analyzovat do té hloubky a pořád být ty spirituální napojení a mít to všechno v malíku, že jo, ale aj si jít popovídat jako s těma, já říkám, jednoduššími lidmi, co jsou krásní a úžasní i oni, takže prostě tam prostě být jenom tak uvolněný a takovou potřebu, že jasně zažíváš si třeba takový teďka období té odpoutanosti od hmoty, že jo, vyspíš se kdekoliv, jakkoliv, nic nepotřebuješ, že jo, sprchuješ se, když někde na pláži třeba potkáš někde nějakou sprchu, ale najednou v tom roce 6 ti to bude najednou, ne, že ti to bude vadit, ale zase tam nastane taková vnitřní konfrontace s tím, jestli
Když ti chybí teplá sprcha každý den a pohodlná postel, jestli vlastně seš ten materialista nebo nejseš, jestli zase se vracíš jako o krok pozpátku, ale já ti chci uklidnit, že to tak není. Že budeš chtít opravdu, já neříkám jako odpočívat, ale budeš víc potřebovat cítit teplo domova. A takový, jako takový to obejmutí, takový to, víš, takový jako hnízdění. Takže to je zase rok 6. A jak kdyby si řekl tak a dost, chvilku zase trošku se sklidním a zase jako, ale nemyslí si, že je to, že to není dobré, to je v pořádku, protože si zase uvědomíš to tvoje hnízdo, tam si jako by trošku odpočineš a potom zase se jde do roku 7. A rok 7 je o tom, ještě k té 6 bych řekla, víš, co se děje v roce 6, lidi mají velkou potřebu zkrášlovat svoje prostředí. To znamená vymalovat, vyměnit sedačku, já nevím, ženský talíře doma, muži v kanceláři, nebo najednou si všimneš, že i ty boty, co jsou ještě v pohodě, tak najednou úplně v pohodě nejsou, jak budeš chtít měnit, jo? Jako taky jako to prostředí kolem zkrášovat. Když jdeš do sedmičky, nebo vy všichni, co máte sedmičku, tak je to velmi období o emocích a spirituální období, Tomáši. To je o napojení, o napojení se sám na sebe. V roce 7 se často, teďka jako je to, já bych to řekla, rok 7 je o tom, Moni, povídej klidně dál. Já jenom na chvilku se odpojím kvůli tomu, že zkontroluju modem. Jo? Takže já tady jsem dál, jenom potřebuji zčekovat. Jo, takže můžu povídat, já můžu povídat dál, jo? Protože lékař mi vypadl internet. Ale to bych... Ne, ty běžíš dobře. Dobře, takže rok 7 je vlastně o tom, že se často může stát, že já teďka, když tě tam ale Tomáši nevidím, tak já nemůžu ani mluvit. Ale OK, budu povídat dál. Rok 7 je o tom, že nám dává vesmír možnost se evolučně posunout. Že nám dává možnost udělat krok nahoru, krok k tomu, abychom se lépe pochopili, abychom se lépe poznali, abychom začali vnímat realitu kolem nás trošku jinak, abychom ji začali vlastně vnímat kolem nás bez iluzí, abychom si uvědomili, že vlastně jsme žili nebo žijeme hodně v iluzích a ten rok 7 dělá všechno proto, abychom nějakým způsobem pochopili, že je na čase se vydat cestou ke spiritualitě. Pro každého spiritualita je teda něco jiného, že jo? Ale nebo k tomu sebepoznání, když to takhle řekneme. A Tomáši, když ti lidé se rouhají, nebo se vysmívají, nebo nechtějí, nebo jsou to takoví ti nevěřící, nebo takoví ti spící, řekněme tomu, jak chceme, tak ten rok 7 jim vždycky posílá takový malinký upozornění, že se jim stane třeba něco smutného, nebo od někoho přijdou, nebo můžou onemocnět, nebo cokoliv, nebo někoho v okolí, někoho, kdo koho mají rádi, a oni v tom období by měli, nemusí, ale měli by se zastavit a jít do hloubky těch věcí. Takže rok 7 je o velkém sebepoznání. A když ten člověk, teďka lidi řeknou, Ježišmarja, takže to znamená, že se mi něco stane. Ne, to neznamená. Ale je dobrý najednou si uvědomovat, že kde se teďka nacházíš, s kým žiješ,
to, co děláš, jak žiješ, jak komunikuješ, kdo s tebou jak komunikuje. Že jsi to vlastně vytvořil sám, tu tvoji realitu. Protože lidi tomu nevěří. Oni pořád říkají, to je chyba toho, to je chyba tamtoho. A ten rok 7 je o tom, že ty si vlastně sedneš a dáš si ruku na srdce, sáhneš si sám do vlastního svědomí. A tam, kde nejvíc tě to štve, tam, kde nejvíc tě to bolí, tak tam je potřeba na tom zapracovat. A v tom roce 7 prostě, když ten člověk se otevře a pochopí, tak je to extrémně pozitivní období. Ale už často víme, že náhodně lidí, bohužel k tomu, aby pochopili, tak musí zapůsobit bolest a trápení. No. Takže tohle je rok 7. Rok 8, což je, každý rok je krásný. Každý rok je krásný. V tom roce 7 často člověk může plakat, ale slzy jsou o čista, takže je to v pořádku. Rok 8 je rok o absolutní, jenom o hmotě, o úspěchu. Je to sklizeň, je to vlastně o tom, že si uvědomím, jak se mi v určitých životních sférách teďka daří a podle toho v tomhle roce 8 sklízím, Tomáši. Jestli jsem se nestaral o svoje zdraví, tak v roce 8 budu běhat po doktorech. Jestli jsem se staral, tak budu v té nejlepší fyzické formě. Jestli jsem se nestaral o můj vztah, těch osm let předtím, tak už to bude hodně skřípat v tom roce 8. A nebo budeme úplně nejkrásnější pár a všichni nám budou závidět. Když jde třeba o podnikání, tak v roce 8 to je chvíle pravdy. Protože buď to se ti opravdu zadaří, ale tak, že až to člověk nečeká, že fakt jako finančně úspěch v uvozovkách moc. A teďka, co je velmi důležité, Tomáši, že když se je v roce v 8 a je mnoho lidí, to pak za mnou, když přijde nějaký podnikatel, říká, ale Moniko, mně se minulý rok takhle dařilo a teďka dívej se. Jasně, protože v tom roce 8 ti lidé, kterým se daří, protože to je fakt o hmotě, měl by ti přijít úspěch, peníze. Když jsi fungoval dobře, když jsi měl pozitivní vztah k penězům, jo, to je zase aspoň na další hodinu povídání, jo, o co se týká hmota, peníze, hojnost, jak to vlastně vzniká. Že jo. Tak když za mnou přijdou a pláčou, tak oni jsou třeba v 9, jenže v roce 8 se rouhali. Protože když začala chodit ta hojnost, tak ji neuměli používat dobře. A mysleli si, že se jim to otevřelo, ten kanál, a že můžou si dělat, co chtějí, že můžou být arrogantní, že můžou začít nakupovat blbosti, že už se jim to nikdy nezastaví, ten kanál té hojnosti. A najednou si můžou koupit fakt to, co chtějí, a namísto toho, aby si vzpomněli na to, že před pár lety nemohli a že vlastně začínali, takže v tom roce 8 je velmi důležité se otočit k těm, co nemají a co potřebují pomoc a pomoc tím díky tobě, že tobě se daří se vyzvednout nahoru, tak se jim bude dařit dál. Ale když se v tom roce 8 budou chovat špatně a ten záměr, to je vždycky to je jedna z nejdůležitějších věcí, jakým záměrem, co tam máme uvnitř, jakým záměrem děláme určité věci, tak záleží v tom roce 8, jak vy se budete chovat k hojnosti. A jestli v roce 8 teďka jste a nedaří se vám finančně, ba naopak to pořád padá, pořád to, tak nezlobte se na mě. Máte v sobě vy nějaký extrémní blok, co se týká hojnosti a peněz. Peníze nejsou špatné, nejsou špinavé, ba naopak. Peněz je potřeba proto, aby
aby my jsme mohli žít dobře. A když žijeme dobře my, tak myslím na to, že ostatním můžeme pomáhat. Takže jak se můžete uspokojit tím málem, co třeba máte, nebo chcete trošičku víc, a vlastně všichni chtějí trošičku víc jenom kvůli sobě, že jim pak stačí, aby ty děti mohly jako do té školy, aby teda měli to dobré auto, aby nějaký dvakrát ročně na dovolenou a potom jako už, aby ten barák jako byl v pohodě, že jo, aby kámoši mohli přijet a mohli si jako koupit každý rok novou tu zimní bundu a ty lyže a takhle. Ale o tom to není, Tomáši, o tom to není. Protože v roce 8 právě to je o tom, že si uvědomím, že jestli mám to štěstí, že žiju v nějaké části země koule a ty teďka máš tam, pořád seš někde na cestách, takže víš, o čem mluvím, že opravdu teplá postel a voda, co ti teče, jenom voda, co vám teče z kohoutku, nebo lednička, kterou si otevřete a můžete si odtam vytáhnout chlazenou vodu, dej boží Coca-Colu třeba, co už je zase nějaký úplně neuvěřitelná věc na druhé straně světa. Takže to je bohatství už samo o sobě a hojnost. A v tom roce 8 pozor na to, abyste se nerouhali, když budete mít peníze. A sdílejte. A v roce 8 se radši podělte. Jak o vaši, jak bych to řekla, jak o vaši popularitu, fámu, nebo jestli se to říká správně česky, o to pozitivní, tak když budete stát na tom pódiu a všichni vám budou tleskat v uvozovkách, ať je to v práci, ať je to u vás na vesnici, ať se z vás stane předseda, nebo vás povýší, to už je jedno. Vemte k sobě pod křídla všichni ty, kteří vám věřili, protože vy sami jste se tam nedostali, vždycky tam byl někdo, kdo vám pomohl. A tohle je rok 8. Je to obrovský rok, kde si lidi mají opravdu dávat pozor na to, Tomáš, jak se chovají, co se týká hojnosti. No a rok devět je o tom, že všechno končí vlastně a zase začne něco nového. Takže v roce 9 procházíme takovou očistou, procházíme tím, že si najednou podíváme na člověka vedle sebe, s kterým jsme třeba do dneska žili a najednou připadáme, že ho vlastně neznáme, to se může často stát v roce 9, ale já vám chci říct, že to neznamená, že má být konec, ale vlastně to může být začátek, protože si uvědomíte, že vlastně s tím člověkem můžete začít komunikovat nebo vycházet úplně jakoby jinak. Takže on je to vlastně konec, ale začátek něčeho nového. Takže já si nemyslím, že by vztahy měly končit, oni se vyvíjí. Já vnímám, Tomáši, že není fakt jako konec a začátek něčeho. Ono je to všechno jinak. Jako my teďka za chvíli spolu skončíme tady rozhovor, že jo? Ale jako jasně, my skončíme ten rozhovor, ale on stejně zase ještě bude, víš, to je o vibracích. My nemluvíme moc o vibracích a o energiích, to já miluji se tady o tom bavit, jo? Ale ono to zase ještě někde zase bude rezonovat dál a dál a dál a dál a dál. Takže ten rok 9 je o tom vyčistit, uvědomit si, co jsem se naučil, kde jsem chyboval, protože všichni děláme neustále chyby. Je to dobře, že je děláme, protože jsou to naši poslíčkové. A já vnímám rok 9 tak, že když ty jsi tenkrát ty jsi říkal, že když jsi odjížděl, tak si všechno vzal a rozdal a prodal, že jo? A všechno jako většinou. Většinu věcí, ano, něco jsem se nechal samozřejmě, že jsem potřeboval mít nějaké peníze a třeba počítač, abych vůbec jako dokázal pracovat, ale z toho majetku, co jsem měl, šlo 80% pryč, jo, že z kanceláří jsme dali opravdu 90%, 80% azylovému domu v Teplicích, tehdy si přijeli kamionem a šlo to vlastně na dobrou věc, takže to bylo takové, jako šlo všechno, takhle to všechno odcházelo, no, ale to bylo, no, takže tak no. To bylo.
No. Ale co se týká jako toho roku 9, to já to vnímám tak, že to je, kdybyste si vytáhli skříň, věci se skříně, naházeli je třeba na postel nebo na koberec a teďka každou tu věc vzali a řekli, tohle je dobrý, tohle ještě budu nosit, do toho třeba ještě zhubnu, že jo, jak to většinou, jako do toho to ještě jako bude moderní a zase to tam na té skříně vrátíš. Ale pak jsou věci, které vezmeš a pustíš je dál. Dáš je někam jinam. A ta devítka je vlastně o tomto jakoby zakončení cyklu a začátek nového. A v roce 9 se často lidé můžou cítit, jestli z vás je někdo v devítce, tak, jak kdyby se teď cítí, že už jako je konec něčeho, že má být něco novýho, takový, jak když vezmete vajíčko, nevím, jestli jste někdy měli v ruce vajíčko, co pípá. Když je v tomto kuře. A teďka, to je nádherné, já si pamatuju jako dítě, já jsem úplně milovala, když jsme měli doma slepici. A normálně, a už jsem čekala, že jo, až to konečně začne tam pípat. A teďka moje matka vždycky říká, nešahej tam, a já ne. No a šla jsem tam a samozřejmě jsem vzala tu vajíčko a úplně si pamatuju, jak jsem sledovala tu vajíčko a ono to tam pípalo a už to byl ten nový život a teďka to tím zubáčkem začalo ťukat ven. Takže když seš v tom roce 9, tak to je jako, jak kdyby se cítil, že tam už to chce jako ťukat ven a furt to nejde. A já vám chci říct, hlavně klid, žádné ukvapené rozhodnutí, protože až půjdete do roku 1, tak tam vlastně se nabídnou ten, zase opět ty nové možnosti a najednou se vám jako uspořádají ty myšlenky. A najednou tam bude všechno zase vám jako jasný. A budete zase fungovat v klidu dál. Takže to Tomáši, takhle jsem, tohle mě tak přišlo, že by bylo fajn na začátku roku sdílet s lidma. Protože si uvědomí každý z nich, v jakém je ročním období. A je to fajn, že jste viděli ty různé jak se to říká, už mluvím hodinu asi, že? Že jste viděli všechny ty věždby, nebo jak by to mělo být, nebo co si máte, co vám ten nový rok přinese. Ale já jsem chtěla, aby jsme šli víc do detailu, abychom šli mnohem víc do detailu a podívali se na to, co vy si z toho nového roku můžete vzít, když teďka víte. Tomáš mě utekl. Seš tady. Moniko, moc ti děkujeme. Děkuju za ten tvůj výklad. Opravdu se s tomu věnovala tady 30-40 minut. Diváci, co vy na to? Napište svůj komentář, jak to máte. V jakém roce vy se osobně třeba nacházíte, to jsme si říkali. A no, co s tím uděláme, to už je na každém z nás, jo? Jestli tomu uvěříme, neuvěříme. To už pak je jako naše rozhodnutí. Ona, víš co, Tomáši, to je tak strašně, to je tak jako krásný na tom světě, protože ty vlastně, víš, jako žiješ, poznáváš nějaký pravdy a potom co děláš, nabídneš je ven. A teďka záleží jenom na vás. Chcete, jste vítání, nechcete, je to v naprostém pořádku. Svět je krásný, protože my se ani nemůžeme líbit vždycky všem. A o tom to je. Takže je ale nejdůležitější taky na tom, být vždycky sám sebou. Za každou cenu a ve všech situacích. Protože si fakt myslím, Tomáši, že je na čase, aby se lidi přestali neustále přetvarovat. Protože, víš, to je fakt jako lidi pořád nosí nějaký masky, nějaký prostě furt si na někoho hrajou a to, co dokážou čísla a to, co jako říkají, že moje specialita, že já jako vidím dovnitř a vidím za tu oponu té přetvářky. Ale ta přetvářka, pozor, ta přetvářka nemusí být jako špatná, to, že jo, to
samozřejmě, když máme nějakou pozici v práci, že jo, a máme pod sebou 600 lidí, tak musíme si oblíct nějaký ten oblek a jít tam a nějakým způsobem jako vystupovat. To je jasný, že jo, ale je tam vždycky ten záměr vevnitř, jak vystupujeme. Jestli uvěříme totálně tomu oblečení, co máme na sobě a těm velkým hodinkám, nebo tomu velkému autu, co jsme s ním přijeli před tu firmu, jestli tomu totálně uvěříme, že jsme to my, anebo jestli to prožíváme tak, jako, že to je fakt dar, že v tomhle zrovna nějakým jako převlečení funguju a vlastně jestli mám tu moc v uvozovkách, že mám pod sebou 600 lidí a potřebuju s něma sdílet pracovní nějaký důležitý záležitosti, tak můžu a mám tam nějakou tu pozici, samozřejmě. Ale potom těch posledních minut, 5 minut, tam vždycky můžu říct tak a teďka už jsem tady zase já, ten normální chlápek, co ráno vstává, stejně jako vy, snídá jako vy. Dneska se mě sem fakt nechtělo, ale musel jsem. Takže prosím vás, jako snažte se v té práci, jak to dáme. Ale úplně tam pouštět, rozumíš, o čem mluvím? A to je úplně jako, že já to chápu, ty pozice, ale jako té lidskosti. Té lidskosti. Té lásky, to pochopení, toho soucitu, toho uvědomění si, že jsme fakt jako všichni na jedné lodi. Že když já ti budu nadávat, nebo budu na tebe zlej, tak vlastně jsem zlej sám na sebe. A potom se mi ta nadávka vrátí, ne třeba od tebe, ale ona se mě vrátí nečekaně od někoho jiného. Zrovna když mě to bude nejvíc bolet. Abych si to právě uvědomil, že jsem tam dělal chybu. A o tom to je. Takže úplně jako uvědomit si, že jsme fakt propojeni a ty čísla, já je vnímám opravdu jako neuvěřitelný pomocníky, co nám tady byly zanechány a jestli můžete, přibližte se k tomuto světu čísel. Jestli ne, tak to nevadí, ale uvědomte si, že jsou tady mezi námi a mohou a chtějí vám pomoci. Moc ti děkuju. Moni, co vy? Jste vděční. Jestli chcete poděkovat, dejte palec nahoru Monice a můžete se podívat i na odkazy a pokračovat ve svém bádání. Moni, mě ještě napadá jedna otázka na závěr. Já jsem slyšel, ještě co se týká čísel o tom, jak jste začala povídat o těch datumech narození, že můžeš i ty čísla posčítat a vyjde ti nějaké tvé osobní číslo. Taky to je jedničky do devítky. Tak někteří lidé třeba mohou zjistit, že tam mají třeba jedničku v tom svém narození, někdo dvojku, já tam mám třeba osmičku. Co to o nás, co tohleto číslo o nás povídá? A uznáváš ty tohleto, nebo spíše více se nakláníš k tomuhle tomu výkladu toho ročního svého roku? Ne, Tomáši, prosím tě, numerologie, když řekneš čísla, já vždycky říkám, že to je jak když potápíš se, nebo když takhle cestuješ, dáváš si někdy brýle, že jdeš pod vodu se podívat. To je, když, já to vnímám tak, jako že když prostě jdeš pod vodu a najednou se podíváš v moři, že jo, nebo v oceánu, až úplně do nekonečna a nebo se rozlíneš doprava doleva, uděláš dvě, jak se tomu říká, tempa. A teďka se podíváš, že jsi tam viděl někde nějaký kamínek nebo kytičku a chceš se otočit a on už tu tam není. A je to úplně jinak. A svět čísel je úplně stejný. Takže já ty čísla, dívej se, já ti ukážu něco, když se mě takhle hezky zeptal, já to tady mám, dívej. Já třeba vypočítám takhle, schovala se jméno, jo. Já vezmu takhle datum a vypočítám všechny tady tyhle čísla. Vidíš, tady jsou jenom čísla, nic víc, nic míň. Každý to číslo má nějaký význam. Takže je jasný, že já všechny ty čísla, tohle je charakter, že jo, tohle je o charakteru, Tomáši. To, co ses mě zeptal ty, to je vlastně číslo, tady tahle dáma je 4 a ty seš 8. A teďka si podívej, kolik těch dalších čísel tady je. Wow.
Když se mě někdo právě zeptá, řekni mě teda, co znamená ta osmička, no tak já ti to můžu říct, jasně, ale jako jednou větu. Ale to je jako povrchní. Ta numerologie pravá je jako, já bych tě vzala pod ten za ruku, ponořila ti hlavu do toho oceánu, řekla, dívej se, rozhlídni se. A tohle seš ty. Nekonečno. Krásný. A vlastně každý to číslo samo o sobě na tom místě něco znamená. Ale potom, jak jsem říkala, na mě to mluví jako pavučina, protože to jsou ty vibrace, že jo? Já jako extrémně věřím na vibrace, na magnetické náboje, že jo? Na všechny tady, na tento svět, protože ty čísla vlastně takhle fungují. Oni neustále vydávají ven energii, která takhle neustále vibruje. Takže ty máš tu osmičku, která jako vibruje, ale k tomu máš dalších tady, já nevím, 60 čísel, které vibrují dohromady s tou osmičkou. Takže když ti řeknu, Tomáši, osmička, jasně, můžu ti k tomu říct, že ty jsi vlastně hojnost sama o sobě, ale to, co ti třeba řeknu, pamatuj občas víc sám na sebe. Neoddaluj věci, co se týkají tebe samotného. Protože ty, když potom do toho jakoby vpluješ moc, do toho altruismu, tak potom jako můžeš mít tendenci, že si necháš šlapat po hlavě a zapomínáš jakoby na sebe, na úplně ty prvotní jako živočišné potřeby a pořád bys jako zachraňoval ty ostatní. Jo. Takže na to, abys ty ostatní zachraňoval, tak musíš spát, jíst, odpočívat, mít někoho, kdo tě má rád. Rozumíš, to jsou taky jako potřeby. A tohle třeba je úplně začáteček, co bych já s tebou takhle začala mluvit. No a pak bych jsme šli do hloubky, do toho oceánu. Takže věřím, že jsem ti trochu odpověděla. Díky moc. No, takže už tady všichni, co sledujete tento rozhovor, tak znáte má čísla, tak ne, abyste toho využívali, abyste mi psali něco takového. To jenom může Monika. Myslíš, mu je teďka orákulum, soukromý. Moniko, moc ti děkuju za tvůj čas a děkuji ti opravdu za tvé sdílení. Jak říkám, před rozhovory některými jste jako v cukrárně, nemusíte všechno sníst, nemusí vám všechno chutnat, můžete jenom ochutnat a třeba se inspirovat a třeba zase příště něco si vyslechnete nového. Jo, vím, že tady máme nejrozmanitější komunitu, plně to respektuju, ctím, mám to rád, neděláme sociální bublinu, snažíme se jako propíchávat ty věci a ptát se a hledat. No a proto mě zajímá váš názor. Děkuju moc za vaše sdílení, také samozřejmě toho rozhovoru dál, aby se další lidé dozvěděli a třeba nám napsali, jak to cítí oni. A za odběr. Jinak odkazy na Moniku máte dole pod tímto videem. Pokud vás to láká, sledujte dál. Určitě si pořiďte knihu, pokud vás to oslovuje. Zároveň také Monika chystá živou akci s Ádu Inemanem, kterého tady zmínila, takže můžete se podívat. Také jsem vám tam dal odkaz, pokud se budete chtít potkat osobně. V neposlední řadě knížka Vědma z dálie také je dole v odkazu, můžete si přečíst a putovat k prameni života s Vědmou Aidou a vojákem Fahminem. Věřím tomu, že se vám to zalíbí, vy, co jste četli, budu rád, když mi napíšete, jak se vám to líbilo. Děkuju moc za vaše vzkazy. A Moni, máš ty ještě něco na srdci, co ty bys si ráda doplnila k závěru tohohle rozhovoru, něco, co tam ještě máš na jazyku? Úplně na závěr bych vám všem chtěla říct, buďte sami sebou. Žijte svůj život naplno a pamatujte si, že opravdu jsme propojeni takovou neviditelnou nití. Já s Tomášem, vy s Tomášem, vy se mnou, vy se sousedem, na kterého nadáváte, i s tou tchýní, i tam s tím, se všema. Takže je to vlastně taková veliká hra, ten život. Takže hrajme, jak nejlépe dokážeme. A děkuji ti, Tomáši, opravdu za pozvání. A všem divákům a sledujícím za to, že jste tady s náma vydrželi až teď. Děkujeme, těšíme se v dalších rozhovorech a opatrujte se.